Všichni vás znovu vítám u Satisfactory a vy víte, mám hoverpack. Vyzkoumal jsem si většinu věcí, co jsem mohl. A víceméně poprvé, tak nějak celkově nevím, co budu dělat. Jakože docela lituju toho, že jsem si neudělal ty speakerové lektory, protože teďka jsem musel dělat hromadu na koleni, anebo to nic příjemného, když jsme u toho. Energeticky to není úplně ideální. Takže dost možná, nebo spíše uděláme to takhle. A vyzkoumám hromadu harddisku, protože jich mám ještě přes 20 u sebe. A přes 20, tady mám u sebe 19, ne 18. A někde mám ještě dalších 6 nebo 7. Kdybych vyzkoumal nějaké věci, na to, aby jsme si pomohli s trošku s elektřinou a to uvidím. Protože mám v plánu jednu velkou továrnu, kde bych mohl vyřešit high speed konektory, počítače, radio control unit, super počítače a ještě oscilátory. Ale potřebuje to pár receptů, který momentálně nemám a já doufám, že teďka se ženou pomocí tady mámy, pomocí harddisku a pomocí toho, že mezi tím budu dělat tu elektřinu, jako samozřejmě měl bych začít dělat ty Vánoce, protože už je asi 13. 12. nevím, kolika týho je už teďka. A už moc času nezbývá na to, to dodělal, nebo spíše on to končí až někdy v lednu, ale měl bych pomaličku začít, abych měl tady aspoň nějaký ten strom a další věci. A nic, pojďme se podívat na hardy, protože už tady mám jeden připravený a toto je to, co jsem hledal, dobrý. Jeden recept minus, super. Budeme potřebovat další hromadu. Já jsem idiot. Já jsem totální idiot, protože jsem právě zapl hardy z místo toho, abych jsem si vyzkoumal. A radio tower, to by byla docela dobrá, jelikož mám asi 5000 základních circuit boardů, tedy základních nesek, 50 000 tého oscilátorů a hromadu heavy frame. Myslím, že to není jediná věc, kterou bych tady mohl vyzkoumat, tohle bych taky mohl vyzkoumat po dlouhé době. A to se ani nevyplatí. Ale tohle jsem chtěl zkoumat, proto jsem si udělal ty super počítače, jako já umím super počítače, jo, ale na tom se si otevřel tady generátor, stojí dalších 50? Ne, to otevře toto a to stojí 50, jo. Protože jsem chtěl použít gejzíry. A nějaké další věci. Víte co? Než se dodělá ten, bohužel, úplně omylem hozený další hard disk, ale vyhodím. Co uděláme? Jo, jinak jsem si udělal ještě hazard suit, konečně gas mask a nějaké ty filtry a další věci. Který už jsem měl dávno mít a měl bych nějaký věci dosa nechat. Tohle je na moje bordel čestka, tady mám, prostě zachovávám věci, které mám navíc. Že bych udělal nějaké baterky. To by se docela hodilo na elektřinu. Bude to taková zásobárna, vzhledem k tomu, že chci dělat ty gejzír a elektrárny, tak oni jsou dobrý, ale mají jednu nevýhodu. S tím, že prostě mají nekomplexní, nebo spíše nestálou elektřinu. Znamená, že chvíli jedou a chvíli ne, sakra, hoverboard může jezdit jenom na u elektřiny a tady mi moc elektřiny nevede. To bude chtít přehodit zase na to. Jetpack. No prostě mají výkyvy elektřiny, takže třeba chvíli to vyrábí tam, já nevím, 500 MW za to a pak když to vyjede vlastně na to maximum, když ten gejzír vybouchne, tak to jede třeba na 900 energie za sekundu, teda MW. Takže by se hodili ty baterky, protože při těch výkyvech by se mohly nabíjet ty baterky a měl bych něco do rezervy, kdybych náhodou to přitáhl s elektřinou, což se asi stane, pokud proto nenajdu ty recepty, které potřebuji. A já na to nemusím dávat všechno. No to bych mohl udělat lepší turbofuel a mít věc energie a nebo jako začít, jako mohli bychom. Máme. Nebo spíše tak to ukážu. Máme toto. Jako mohli bychom tady udělat nukleární. No jako odstavit to. Aby já to trošku místa. A jako suroviny na to máme samozřejmě, jo. Problém je, jako takový maličký zásadní problém jsou ty suroviny na to, aby to vůbec jelo a ten odpad, který to vytváří a další věci, ale to řešit. Trošičku se to je trefil,
Mělo to být o jeden výš, protože mi tady nevychází na ten kopec, za kterým jsem nepočítal, ale nevadí, uděláme tady kruh. A kruh se tu dělá docela jednoduše. Momentíka, tady jen přehodím si věci do vlny. A když dáte catwalk, takhle si hodíte. Tady takhle držíte přitom, zmáčknete CTRL, teda držíte. A kolečkem myši nám potočíte o jedno, nebo záleží o kolik chcete stupňů. Prostě mít ten kruh, ale mi to stačí o jedno. To postavím, vezmu tuto platformu a víceméně napojím na ten stejný kousek, bum, mám to. A takhle vlastně, zase tam mohl nechat ten catwalk. Takhle vlastně si udělám celkově kruh, že zase postavím, tak přehodím, šup. Tak postavím, tady k tomu se připnu, zmáčknu CTRL, šup. A takhle budu neustále pokračovat, dokud to nespojím dohromady a neudělám perfektní kruh. Jednodušší cesta není, pokud vás to nebude bavit, jakože není to zase tak těžký, ale pokud by vás to nebavilo, tak se to samozřejmě dá udělat jako blueprint, to se dá vlastně tady tomu vyhnout, že byste pořádávali ticket wall a to. Ale bych řekl, že to není zase tak složitý, ani náročný na to, aby to člověk měl jako daný blueprint. A tady by mi to mělo vycházet. Ten střed. Tak nahodím. Jo. Vidíte, vychází to perfektně, takže tady to můžu smazat. Smazat. A prostě dotvořit si tady takhle celkově kruh. Tohle umáznu. Jak to bude vypadat? Prostě bude tady kroužek, jako samozřejmě změním trošku tu podlahu randomu, trošku jiný styl. Tak to vypadá ze strany, tady to trošku sarovnám něčím. Myslím, že sloupí nebo se to takového tam hodíme, to nejde vidět. Ale to bude ono. No nic, já vám ukážu ten další hard disk. S ním se samozřejmě udělal. Krystaly z vody. Nejlepší jedna z může být. Ne, další hard disk ne. První vytvoříme toto. Chce mi toto zkoumat? Nemám na to stejně. Toto je to, co jsem chtěl. To rozhodně potřebuju, ale nemám gumu. Není problém, já jim mám tady kousek. No nic, já to rozkoumám. Všechny ty věci, co tam budu moct a budu chtít. A budu pokračovat tady v té baterce a jakmile bude hotový další hard disk, tak uvidím, co tam bude. Když to udělám jinak, příště si označím střed a potom až budu dělat plošinky, protože tohle je jako, je to pěkný kruh. Ale chvíli mi trvalo, než jsem našel střed. Jelikož se to zaplnilo všechno rovnou, tak jsem si nevšiml, kde mám střed a to se já našel. No, vyzkoumal jsem si pár věcí, máme další hard disk, takže se kudem, co tam je. A ty Uranium Fuel Unity se hodí, i ty super počítače. A ten 9 Radio Control Unit a 9 Cooling System, kudu nějakou z toho sdělal Cooling System, ježišmarja, aha. Alp. Že klasický recept bude nejlepší. Kolik super počítačů zase nepotřebuju. A tohle by se šiklo, ale zase kdo by dělal kurňa bíkny. Ty nejsou tak drahý. Mám si toto. A nic jdem na další. Zatím to je nic moc, ty recepty. A já se to pokusím tedy. Prozatím to vypadá jako sluneční hodiny, protože klasicky dělám hodiny. Já mám uprostřed tyčku, která ukazuje čas. Krásně víří stín na tady Steve'a. Ale ten kraj dával poměrně jednoduše. Až na to, že někteří se pootočili blbým směrem a jiné to vypadá dobře zatím. Tím blíž budu středu, tím horší to bude dávat, tak si nejsem jistý. Jak to vůbec dopadne, ale snad mi to vyjde. Budu se snažit teďka dávat to prostě vždycky mezi tu mezeru dát jednu baterku. Uvidíme. A ty kulatý stavby se docela složitý, ale jinak máme další hard disk.
Já doufám, že tam to je jiného. Nic tak zajímavého. Turbofuel. Ano, je pěkný, ale... Heavy turbofuel. To nemusím dělat to. Ne. Další ty. Heavy framey. Boje. Proč ne troje, že jo? Budu doufat lepší recepty, zatím to není nic moc. Trošku jsem postupil s baterkami, konečně už jsou víceméně v nějakém stavu. A původně jsem to chtěl, aby byly na každé té části, ale stavět to takhle je mnohem jednodušší. Je nápad baterku, tady jsou tady prostě ty dvě plošinky takhle na sobě. A není jednoduchý task a tohle bylo mnohem jednoduchý, jinak tohle je velice pěkné. Dokonalý kruh. Úplná nádhera. Dobře. A baterky se nabíjí, je to polovina z těch, co potřebuji. Na to, aby když vypadne elektřina, mi to fungovalo a tak dál. Tudíž jdem udělat, jo, samozřejmě. Jsem zkoumal hard disk, takže ukážeme si hard disk. Který stojí absolutně za prd. Já nevím, co si vezmu, protože všechno stojí tak nějak úplně... Nic, mám ještě přes 14 hard disku to. Potřebuji heavy residue, dokud nebudu mít heavy residue, tak nemůžu začít dělat turbo fuel. A do té doby nebudu mít heavy residue, tak jsem se nachystal tady, jo, heavy frame ještě vzít. Nachystal jsem se tady na ty gejzíry. Je taky dobrý přísun elektřiny, ale je to velice nestálý přísun elektřiny. Nestálý je v tom, že není konstantní, prostě pořád se mění ten obnos té energie. A jediné, co se to dá plně, no jsou dvě věci, na které se to dá využít. Je ten... Na přetváření vlastně odpadu z jaderných elektráren, kdy prostě ten akcelerátor prostě využívá sem, tam větší obnos energie. To by vyhovovalo vzhledem k těm gejzírům. A nebo na doplňování baterií. Ale jakož mám teďka baterky, tak to bude na doplňování baterik. A já tady mám 4 gejzíry, které chci obsadit. Au. To se nachází zde. Ten tady. Tady. A já tamto. Jeden se nachází zde, tady na tom malinkém kousíčku. Malinký kousek mapy. A pak další tady. Tady 4 věž, které chci obsadit. Postavit tam ty elektrárny a vždycky z toho energii, která se mi bude hodit. Jinak příště asi už začnu konečně dělat ty dárečky, mám tam docela dost nachystáno. Tak už bych s tím mohl začít, protože už mám velice dlouho ty suroviny na to, co potřebuji. Mohl pěkně začít. A kupodivu, tady jsou naše posledně ty heatsinky. Nevím, proč se objevily až teď, ale objevily jsou heatsinky. Tady si vyberu nějaké to palivo, protože mi došlo. Skoro jako, že paliva je moc málo. To aspoň rozjede trošku a bude to zpracovávat. Tady děláme AI limitry, jich tu spousta. Čili máme vlastně plného surovin. Jako všechno je na plný vlastně na plnou efektivitu. Tak je docela problém to zpracovávat, protože bych to měl by to všechno házet do synku, jen mám lístky. Jediná rozumná věc, kterou teďka můžu momentálně udělat. Nic, tady jsou moje gejzíry. Au. Je hluboká voda? Od kdy? Zajímavé. Mohl využít. Je pak mám gejzíry. Je to trošku větší. Tady něco pode mnou chybí. Mám pocit, že tady by měly být blíže, ale nejde vidět. Nevadí. Jinak když se to podíváme, tak to jede mezi 200 a 600. Pomaličku to nastupá a upadá. Podle toho je to prostě přibývá. Ale myslím, že byl pure. Tohle je normál. Já tohle je normál, má jenom 100 až 300 a tam ten má 200 až 600. To je dobré. Po obojí se hodí extrémně. Pojím tady na tu síť.
A hned máme to více. No to bude stoupat a klesat, no. Podle toho, jak ty gejzy pojedou, tak to bude stoupat. Já, nic. Já budu dělat další gejzíry a počkám si na poslední dneska. Poslední hard disk. Ještě ne úplně poslední gejzír, ale víceméně momentálně pro nás poslední, protože vyskočil hard disk. Ten poslední dránu. To je taky 200 až 600. Ty baterky jdou docela, vypadá to zajímavě. Energie stoupá a padá. Takové minimum za ty, vlastně za ty, co tady mám, je 500 MW. 500 MW mám k dobru základu, to je prostě super. A vidíte, stoupá, klesá, je to nestálá energie, ale je to výhodná energie. Nic, ukážeme si poslední tady ten hard disk, doufám, že už to bude heavy residue, pokud ne, tak nebudeme moc postoupit. Máh, jo. A tohle zajímavý recept. Pak to je. Na nic. Já vám velice děkuji za sledování, příští budeme zase pokračovat v hardicích, protože pořád nemám to, co potřebuji. A omluvte mě, pokud budou díly vycházet pomaleji nebo později, protože je to čím dál složitější a čím větší jsou ty elektrárny, tím déle trvá, no elektrárny celkově ty stavby, tím déle trvá postavit, tím déle trvá natočit. A nic. Mějte se a zase příště.